Takže v tomto videu vám ukážu, jak jednoduše nastavit 8 PMR kanálů na radiostanici PuckSync PX888K nebo také PX888, je to stejné nebo respektive velice podobné. Tato radiostanice má navíc akorát VHF pásmo, které v tomto případě vůbec nebudeme používat, jelikož všechny kanály PMR jsou v UHF pásmu 446 MHz. Takže radiostanice je vyresetovaná, momentálně tedy v VHF, to nevadí, máme frekvenční mód, takže si můžeme naťukat jakoukoliv frekvenci budeme chtít. Tady je přehled těchto frekvencí. 446,625 tisícin MHz je první kanál, druhý kanál 446,1875 MHz a tak dále. Je to mimochodem kmitočtový krok 6,25 kHz. Takže si tam rovnou tedy nastavíme kmitočtový krok 6,25 kHz. Tak, tato položka step, krok 6,25, správně, teď tam máme správný krok. Začneme tedy těmi prvními frekvencemi 446,00625 nám tam skočí samo, to automaticky, jelikož tam máme nastaven tento krok správný pro PMR frekvence. Takže máme na řádku A teďka PMR kanál číslo 1 oficiální, takže my si ho uložíme tím, že stiskneme menu, escape, vybereme otočným kniplem na přehazování frekvenci, vybereme paměť číslo 1 a potvrdíme escape. Tak, teď máme v paměti číslo 1 první kanál PMR, zkontrolujeme, přehodíme do kanálového modu. Ano, je to tam. Toto je druhý řádek, toho si nevšimejte, to je totiž duální radiostanice, takže jako by to tam nebylo. Je tam kanál číslo 1. Kanál číslo 1, máme ho zatím pojmenovaný AH1, to si můžeme přejmenovat na jakýkoliv název budeme chtít, konkrétně si to dáme na PMR1, což je logické, protože je to první kanál PMR, takže to teďka zatím necháme být. Jdeme pokračovat v programování, je nutné přehodit radiostanici do frekvenčního módu, takto, a jedeme, posuneme se otočným kniplem o kanál výše, což je mezikanál tedy, popravdě, protože tam máme krok 6,25 kHz, posuneme ještě tedy jednou, toto je již druhý PMR oficiální kanál, 446, zkontrolujeme tedy ještě 446,1875 tisíciny MHz, ano, sedí, takže opět menu, escape, vybereme kanál, paměť, tedy číslo 2, escape, potvrdíme, máme tam druhou frekvenci. Tak, teď jdeme na třetí, to znamená opět dvakrát otočíme, takže 446,03125, zkontrolujeme, ano, sedí, takže menu, escape, je to kanál číslo 3, takže dáme do paměti na pořadí číslo 3, takže už to tam máme, ještě to tedy zkontrolujeme, pak už to kontrolovat nemusíme, je to všechno správně nastavené, přepnu, aby jsme viděli frekvence, takže 1, to je 2, tedy 3, 1, 446,00625 sedí, 446,1 a tak dále, sedí, takže přepneme zase zpátky do frekvenčního módu, aby jsme mohli naťukávat nebo otáčet kniplem a přehazovat frekvence. Takže toto je
446,0375, to je tedy mezikanál, otočíme ještě o jedno, 4375, ano, to už je správný, to už je čtvrtý kanál. Jak můžete vidět, tady si to ještě jednou tedy zkontrolujeme. 446,04375 sedí, takže opět tedy je to čtvrtý kanál, takže menu, escape, dáme na 4, escape potvrdíme a jedeme dál. Mezikanál, takže pátý kanál, menu, escape, na 5, tak escape potvrdíme, jedeme dál. Toto je mezikanál opět, toto je 6. PMR kanál, menu, escape, 6. Tak, escapem potvrdíme a jedeme tedy zase dál, mezikanál. Tak, toto jsme u 7. Zkontrolujeme ještě, ano, 446 08 125 sedí, takže menu, escape, jedná se o 8125 o 7. kanál, takže to dáme na 7. pozici. Tak, escape potvrdíme, 8. kanál, naladíme, toto je mezikanál, takže 9375, ano, sedí, menu, escape, tak na 8, tak, hotovo. A teď se přehodíme na kanálový mod, tak, teď jsme na kanálovém modu a názvový, takže jsme v kanálovém modu, přehodíme si to na kanál číslo 1 a vejdeme do menu, nastavíme, najdeme si v menu položku name, jako name, k pojmenování kanálu, tak, enter a otočným kniplem na změnu frekvence si najdeme postupně z abecedy znaků i čísel si najdeme písmenka, jaké potřebujeme, konkrétně hledáme Pčko jako PMR, abych tam napsal, tak, potvrdíme vždy křížkem a jsme dále, takže teďka najdeme M, jsou tam malá i velká písmena, toto jsou malá písmena, já tam dám velká, PM, potvrdíme křížek, teďka najdeme R, křížek, vynechám mezeru, opět křížkem, teď si najdeme 1, protože toto je první PMR kanál, tak, hotovo a entrem to celé potvrdíme, hotovo, kanál se jmenuje PMR1, zkontrolujeme, ano, PMR1, druhého řádku si nevšímejte, na druhý řádek se dostaneme s tisknutím tlačítka Enter, Escape přehazujeme mezi kanálovým a názvovým modem, takže přehodíme na druhou a Escapem si to dáme také, takže teď máme stejný kanál na obou řádcích, my si dáme na druhý řádek druhý kanál, takže toto je kanál 2, tak, je pojmenován H2, my ho tedy přejmenujeme, to znamená opět menu, name, tak, enter, pojmenujeme ho P,
Tak, P, křížek, M, křížek, R, křížek, vynecháme mezeru, je to kanál číslo 2, takže 2, křížek a potvrdíme Entrem, hotovo. PMR kanál 2 se jmenuje PMR 2, zkontrolujeme. PMR 1 se jmenuje PMR 1, PMR 2 se jmenuje PMR 2. To, že jsme na druhém řádku, vůbec nic neznamená, to je pouze, že to je duální radiostanice. Pokud bychom byli s jinou radiostanicí, bylo by to pouze takto, nic se vlastně nemění. PMR 2, PMR 1, ukládá se nám to, ať to uložíme na jakém chceme řádku, vždy se nám to uloží do paměti. Takže PMR 1 mám pojmenovaný PMR 1 a ostatní kanály PMR 2, PMR 3 ještě nemáme pojmenované, takže to ještě pojmenuji a zbytek už normálně úplně stejným způsobem se pokračuje, aby se to pojmenovalo celé. Takže ještě tedy ten třetí kanál naposledy. Křížek, najdeme si písmenko, potvrdíme křížek, P, M, křížek, R, křížek, mezeru vynecháme, takže křížek, tak 3, najdeme si trojku, křížek, toho. Tak, potvrdíme zase Enter, PMR kanál číslo 3 se teďka jmenuje PMR 3, takže to máme takto, PMR 1, PMR 2, PMR 3. Tady vidíme frekvence těchto kanálů, tady je vždycky číslo v paměti, takže 1, 446, 0625 sedí, 2, 446, 01875 sedí, 3, 446, 03125 sedí a tak dále, a tak dále. Ty ostatní ještě nemáme pojmenované, jmenují se pouze H8. První kanál už se jmenuje PMR 1, PMR 2, PMR 3, to jsme si uložili. Ostatní ne, takže mají standardní název H4, H5, H6, H7, H8. To se přejmenuje úplně stejným způsobem, jak ty předchozí. Takže děkuji za zhlédnutí. Pokud chcete vědět více o radiostanicích, stiskněte na tlačítko odebírat, budete informováni vždy jako první.